This is my fight song. Take back my life song. Tenhle podnik si vybral skvěle. Jídlo bylo výborné. A tak štědré porce. Jídlo? Počkej, až ochutnáš tyhle mentolky. Víš, Dagu, většinu mužů mé oko odpuzuje. Konečně jsem poznala někoho bez předsudků. Fuj! Televize Prima uvádí Futurama. Marná vesmírné lásky snaha. Co ti na tom rande vadilo? Já ani nevím. Něco mi na tom chlápkovi zkrátka nesedlo. Bude to tím jeho ještěrčím jazykem. Ty jsi moc vybíravá. Přesně. Jestli škrtneš každýho se štěrčím jazykem, nebo s nízkým IQ, nebo s násilnou povahou, je jasný, že zůstaneš sama. Co je špatného na tom mít vyšší nároky? Pojďme se radši bavit Problém samice Líly je čistě lékařský. Brzy začne klást vejce a ta se začnou líhnout a všechno bude dobré. Chlapům musíš dát šanci. Třeba když nějakýho potkáš a myslíš, že je prase, ale časem zjistíš, že má vlastně docela dobrou postavu. Děkuji vám všem za velmi podnětné rady, ale já jsem se svým životem docela spokojená. To zní jako volání o pomoc. Tak večer něco podnikneme, je tady spousta míst k seznámení. Třeba úřad Prusix. Sous prostý chloutek. Hníjící velrybí zdechlina. Něco vyberu. No páni, paráda, to je naprostý retro. Proč tu mají všichni ty kroužky? Proč? Protože už je nikdo nenosí, kroužky jsou ulítlí. Podle mě jsou super. Radši ať to nikdo neslyší. Hele, ty si řekl, že kroužky jsou super? Ne, že jsou ulítlí. Super. Co říkáš tomu chlápkovi u baru? Já nevím, možná jo. Zapomeň, je to gay. Cože? Jak jsi to poznal? Já to prostě poznám. Mám takzvaný gaydar. Nic takového není. Že ne? Koukej. Hned ho zaměřím. Jo, je to gay. Jsi si jistý? Naprosto. Leda, že to ruší teplej meteorologický balon. Takže ty jsi fakt z 20. století, to je senzace. Já jsem z 21. Neříkej, máme tolik společného. To každopádně. Vzpomínáš, jak kyborgové zotročili lidstvo? Jo, tak trochu. Tohle je Bolt Rollens. Závodí na hypersáních a už vyhrál 10krát na profi okruhu. Ahoj, princezno. Asi chtěla říct 10krát na gay okruhu. Kéž by ti kocouři lítají jak draci. Tohle je M5438, bytost z čiré energie. To je hezký, vážně, ale není to typ, který hledám. Rozumím. Jednoho dne díky evoluci vystoupíš mimo své fyzické tělo a v ten den mi doufám zavoláš. Ty seš nemožná. Stejný případ. Myslím, že pochází z dimenze, kde všichni žerou muzikály. Psst, dneska potřebuju být. Běž na ty sprostý loutky. Rozkaz! Ale, co taková krásná holka jako... Sakra, myslel jsem, že máš 2 oči. Ty, Lílo, včera na tebe při zavíračce nezbylo ani to smetí, viď? Můžeš přestat rozebírat můj osobní život, prosím. Ano, ponechme diskusi o osobním životě Lily na později.